Zdravím vás lidi, zdravím vás a přišel mi balíček. Přišel mi balíček, jdu ho takhle rozbalit, protože všichni jedou ty unboxingy. Tak samozřejmě já jsem sliboval, sakra, ono to fakt jednou rukou nejde. Ono to fakt nejde jednou rukou. Já jsem sliboval, že si opravím ten měnič, že jo, který se mi dá vlastně zapnout jenom ve chvíli, kdy svítí sluníčko a kdy jsou baterie nabitý na hodně, jo. Takže ono to fakt nejde jako jednou rukou. Ono to do prkínka fakt jednou rukou nejde tyhle ty unboxingy. Takže já to tady zkusím aspoň nějak rozbombit. No ne, nadarmo mají lidi dvě ruce, protože s jednou rukou by asi opravdu jako lidský druh vyhynul. Takže fakturka a přišly mi opět zase tyhle ty zdrojíčky, jestli to uvidíte. Moment, já to tady teda vysypu všechno. Já to všechno vysypu a objednal jsem si pájku na 12 V, protože když ten měnič odpojím, tak mi tamhle ta pájka nepůjde, že jo. Takže jsem si říkal, že vyletovávat někde 12 nebo 13 kondenzátorů prostě pomocí zapalovače, že by to nebylo úplně cool. Takže jsem si objednal, mám objednaný cín, že jo? Nebo respektive mám už nakoupený cín, mám objednaný nebo nakoupený kondíky. Vzal jsem si tu pájku, protože těch 12 V tady mám vždycky, takže kdykoliv budu moct prostě letovat. Těším se na to, protože, nebo těším se na to ve smyslu toho, že stálo to malinký peníze a mělo by to dobře posloužit. Stála pájka, stála asi stovku nebo kolik, jo, takže pájka stála asi stovku. Pájka, pájecí pero, 123 korun, jo, což si myslím, že je úplně zadarmo. A mám objednaný nebo nakoupený tyhle ty tři zdrojíčky, jsem si říkal, že si vezmu zase ty USBčkový zdroje step down měniče, jo, takže to je step down, takže mě to z těch 15 V, které jsou na bateriích, nebo z těch 12 nebo 10, prostě udělá 5 V na ty mobily, které těžej, jsou to ty 3 ampérový, takže mám to otestovaný, že když jede těžba, tak jeden měnič, jeden mobil. Teďka jsem si objednal dalších 8 mobilů, takže mám 8 mobilů na těžbu, takže budu předělávat, budu je programovat. Takže potřebuju, aby mi běžel měnič, abych mohl po nocích prostě si tady svítit pořádným světlem a abych mohl vlastně začít tak nějak jako těžit ve větším. Takže místečko na těžbu se ještě tak nějak nezměnilo, protože čekám na ty mobily, až přijdou. Tenhle ten mobil ještě se mi nepodařilo tu rumku prostě přehrát a asi se na to vyprnu, protože je to moc práce a s tím rozbitým displejem je to na prd. Ale vyměním tyhle ty kondíky, všechny, co v tom jsou, a sám jsem zvědavý, jak to dopadne.